Ayrıca dar. Takže jeden pro babetu teďko. No, jeden pro babetu, no. Podle... Stej zaznamenat venkovní teplotu. Už ten display ani nesvítí v té teplotě. No, nesvítí. Kde je to ve řadku s tou babetou? Jeď rovně. Aha, dobře. A můžu jet, mám jet rovně po tom poli, jo? Ne. Jo, tak to dobrý. Já se follow. Follow me. Jezdím na Castrol. Follow me. Ale to ty neznáš. Teď třeba neporušuju dopravní předpisy vůbec. Tak já nevím, tadyhle mezi tím v tom prostoru to někde bude. Tadyhle přistav třeba tady u kraje. Hele, přístroj. Nevím, no, je to takový... Je to dobrý přístroj. Nějakých 10-15 let jako to na to. Ajajaj. Co? To byl dobrý zvuk. Co? To je normální zvuk? Jo. To je ono běžka. Takový. Jo, jde. Je to trošku vychozený, ale mohl by to fungovat. Bych chtěl vidět, jak to pojede 80. Jo, pokusím se to nějakým způsobem opatrně. Pokud se to nějakým způsobem opatrně, když tak pojedeme... Takže to nevychází, jo? Nevychází. Já si myslím, že to vychází. No, nevím, no, je to takový... A jak pojedem... Bylo to světlo, víš? Jo. To dáme do mé na stojánek a já prostě to budu držet nějak. A když to můžeme chytit slovy jedna kurtna. Však můžu jít krvěti, že bych to bylo s vámi. Slovy dvě kurtny. Tak možná bude nějaký nářadí schovaný ještě. Můžeš zjistit. Hele, něco tady je. Jo, aha, tím to můžeme opravit. Dvě svíčky. Aha, tak dvě svíčky, tak tím to moc neopravíme. Tady je svíčák. To je hřebík a další svíčka. Ne, další svíčáky se svíčkou. A tady se můžeme podívat, jestli se zde nachází, nenachází. Opravíme tím kompresorem tu babetu. Ta nebezpečná situace, tady jezdí vlak. A nebo se spojí. Zrovna někdo splachuje záchod. Teď stačí akorát dolej benzín, jenže ten tady nemáme. Jej, kdo dnes plochej šroubová? Počkej, a není tady problém? Není, to zjistím, až to nebude házet iskru. Dobrý, to je v pohodě. Já si myslím, že to je v pohodě, to je jenom tím, že tam neteče benzín. To je u něj ty cívky bývají špatný, víš? Zapalovací občas. No. Tak až nebude házet iskru, to budeme řešit, tady právě Patrik, no. Tak, šikovnej kluk. Já mám připravený a zaznamenávám na dvě kamery, už vítej. Nebo lež nade mnou, ať vám chápe. Zapni si ti. To mám. Mám. Ale už to škytlo. Si myslím. Ale pozor. Dobrý, to svítí. Máš to natočený? Jo. Pořádně to dokumenty s tím dronem. Tady je kafe a tady už je záběr. Jsem se obrovský nadšený, to byla babeta. To je první babeta natočená na dron 300 tupo. Nevím, jak dlouho to má začal ve stodole. No. Ne? No.
práce, vole. Já to celý gal. A to není benzín. Nemusíš mi zapalit sítič, aby to trochu jelo. Tak kudy jsi tam jel? Já jsem tam jel. Dobrá práce, Milana. No víš to, kdyby tam najít víc než 2 deci benzínu. Teď mi to není... Ta máme tady ukrutná, sice neřadí jedničku. Jo, jo, je to dobrý, to bude určitě jezdit. Tak tam musí poladit a projezdit. Tyhle, ta auto je tak zahovněný, že se bojím na to sednout. Teď do té rakety načepujem plnou čtyřtaktního oleje. Vy jste nepřepálil. Dobrý. To je modrý. Modrý pramen. Modrý pramen? No. Na co ta Verča nemyslí? Mydlinky. Ne, mydlinky ne, stačí polejt vodou a omejt. Ještě jenom vodu a vrch. Tak, jelikož nám to dobyt a nechce premávat, jezdí furt na dvojku. Což je velmi namáhavé, jak se vidím koukem. A dobrý je, že babeta trochu funguje. Že do toho chlesnou trochu volé do převodovky, tak. Dobrý, babeta. A co bude ještě potřeba na tý babetě? Dolejte ten volej. Jezdit s tím. Jo, dolejte volej a zkusit, ano. Ona má problém, že jezdí furt na dvojku. Fakt? No, takže já bych tady zkusil to sundat, no. Tak to rozdělej a koukni se. Teď jo, tady. Pneumatický utahovák. Hodilo by se tam. Ten mám doma. Ten má to jenom jeden, jo, s Tomem? No. Nevadí. Nevadí, potřebujeme klíč a kladivo. A gufero je v pohodě, myslíš? Jo. A 14 to není, má to bude 17, sad se. Ty teď musíš zablokovat. Jo. A takhle. Jo, pičovina. Opačně. Co? Ne, musíš se s tím tak dělat. Je to jenom favorit. Teď vůbec nemá co dělat tenhle kryt. Já jo. Jsem si, když se doleje volej do převodovky, to bude pak je hezky mazat řetěz. To je zajisté. Když byly píčovi, dal někdo blbě. Počkej, kde je ten střed k tomu? Tady, venku. A když se tam dám, víš, tak oni dřou. Já ho vypustím, ještě s tím nešašku, já ho vypustím nejdřív. Tak ho vypustí. Když jsi to dá plný? No, je toho moc teď, tak to nejdraví. Ne, to je pluchý šrobovák. Ten tady je. A to mu sykovkama. Mám to sykovkama. Tak. Jo, chytrý nápad. Postrácet půlku věcí hlavně u toho. Tak vypadá to dobře, gumičky tady jsou. Tady je tady ještě to. To bude chtít předělat na guferu. To bude chtít předělat, to jinak nemá smysl. No, ale tohle chodí. A že je potřeba je trochu zbrousit. Takže tam musí jít volně, že jo, když jsou vyplně. Jako on je docela dobrý, kdyby tam měl manuální páčku, zmáčkni si a jeď. No, ale prdlej se to nemusí. Nastříkej to tam. Co? Nastříkej ne, to počkej, ty to budem 10 000krát vyndávat, zandávat. Poč, ty vole, všude ty lehký čelisti, ty vole, to je taková hrozná věc. Když jsi na sebe babeťáka, tak mu tam dej lehký čelisti. To je tak blbě vymyšlený a oni ještě udělali verzi, která je horší. Jenže to zase nebude sedět, to zase ten se nejde. Tak, nyní jsme se přesunuli do dílny, kde se nachází velmi málo místa, třeba přední pružiny na fichtla. To nejsou. Já vím. A Patrik tady provádí důležitou činnost, bohužel já se sem nevejdu, abych zabral celý, tak zaberu detail. Ono vlastně kamera nic jiného než detail zabírat neumí. Kamera úplně na prd. Dobrá natočení z dálky. Jo. Jo, točí dobře, mně se to líbí ty záběry, co dělá. Ale Patrik právě tady renovuje, jo, než aby koupil nový, tak to spraví. Já jsem se to snažil teda rozjezdit, upřímně, ale... Milan je expert na rozjíždění aut, rozbitých ale věcí. Musíš podotknout, že jsem dobře rozjezdil babetu. Jako, já jsem to sledoval z dronu, takže to teď tam hodit záběr. Tývo, 11. A docela to tam rozjížděl po poli. Nyní tady vlastně dochází k instalaci. Dochází ke zklamání. Jak to? Jaký se stalo zklamání, Patriku? Pověz nám o tom něco. Už jenom z toho důvodu, že tohle musím držet v ruce, tohle tu věc. Jej, ale to je hezké od tebe. Která opravdu jako je hrozně technologicky nevyspělá. Ale jak ono by to bylo technologicky vyspělý, kdyby to vyráběli někde v rozumném? Kde to vůbec vyrábí? Na Slovensku. Jo, to vlastně já jsem zapomněl, že... Jak dlouho bys přemýšlel, abys vymyslel, co dobrýho na Slovensku vzniklo? Hele, dlouho. Kdybych tě ošmirgl a jenom to takhle před v tom bubínku, víš? U tebe? Mhm. Tak jo.
Můžem. Má přijít tohle, ne? No, jde tam pacáka a na to jde matku. Tak si musíš dávat pozor, co to ti řekneš. Jde na to tu matku a je to. Tyhle, podívej, hele. To je paráda. Co? Jde celý odvoje. Však to tam dávat nebudem. To tam je k ničemu. Tak to je, asi aby se tam nedostával, nevím čím to by. Aby ses nedostal čističem brzd na odmaštění paken. Co si o tom myslíš? Bobobetě. Bobobetě, že jsou tam něčí mrtky. Hned po Simpsonech. Max Simpsona. Dva. Tečka. A to je nějaký fichta. Co si myslíš o fichtlu? A fichtle je dobrý. Fichtle je dobrý, to opraví všim. Musím trošku popustit toho oleje, protože správná míra oleje v převodovce babetě je špatná míra oleje. Musí toho tam vždycky mít. Tento stroj, ano, zabírám tento. Totálně modernizovaný Warburg, když tam naleješ po horní rysku olej, tak ho to sežere po spodní rysku a pak už to nežere. Tak nějaký přepad dosání. No, ale musíš podotknout, že ten Warburg, který je brutálně modernizovaný, vlastně taky jezdil na olej s benzínem. No tohle taky občas jezdí, ale jenom po tu spodní rysku. Čísla. O! Počítal bych benzín? Jo, puštěli. Rezervu! Dobří, rozjezdit! Patrik to jde zkusit. Bohužel nemáme drona, aby jsme ho natočili. Možná to uchází, ne? Nevím, to neřeš. Bacha na toho bavoráka! Bacha na toho už je pošrábaný, no. Tak, buď bude šlapat, nebo pojede. Jede, tak to je jednička, ne? Je to Patrik. Tak jak? Jsi dobrý. Jo? Jo, řadí to. Řadí? Jo. Dobře. Funguje to. Tyjo, funguje to. Ne, tak ideálně, protože to je prostě lehká čelist, ale... Je to babeta. Kopce to dá dvojku, do kopce to jede na jedničku. Fakt? Jo. To je docela... Se mnou to jezdilo furt na dvojku. Akorát je potřeba teda ještě... Tam vrátit ten deko. Asi vyčistí karburátor, protože to dělalo nějaký divný vynechávání. Já to rozjezdím. Nabij drona. To chce asi vyčistit. Myslíš? Já bych to ještě chvilku rozježďoval. Tak můžeš to zkoušet. Na to dáme deko, tady ten. Dron se furt nabíjí, čeká se až vychladne baterka asi. A kde má Tomáš sběrný suroviny? Já bych tam odstranil tuhle zbytečnou zátěž na babetu. Ne, tam ne. No tam nebudem vracet. Proč? Protože to k ničemu. Proč to je k ničemu? Zabraňuje to servisu paken. Kolik babeťáků tohle má na babetě? Já nevím. No žádní babeťáci. To nevyhazuj. No tak to dej do košíčku. Já jsem to tam vždycky dával zpátky. No a pak jsme musel mít vždycky 17 na odmaštění paken. Hraniční okny, ne? To je jenom takový kryt, no. To je kryt k ničemu. Ale otázka je, jestli nebude problém s oil disappearing? No právě, když tam máš ten kryt, tak to nepoznáš. Jak to nepoznáš? Disappearing. To poznáš, jak se to chová, ta lomita. No tak ona se chová furt blbě stejně. Já bych to ještě zkoušel a pak bych to tam nedal. První babeta, která jede a šadí, to řadí úplně krásně a plynule, žádný cukání. Jo, je to dobrý. Takový fakt dobrý, dobře slopiloval.
a zadní světlo asi nesvítí, mám takový pocit. To nevadí, jezdíš dopředu. Ten karburátor vyčistit, ne? No, nevím, to se rozjezdí. To se pak někde ucpeme, ne? Já bych to vyčistil. No, jak jako... Přijde vyfoukat nebo je rozebrat? No, jak jako bylo by to řešení určitý, že by se rozebral karburátor, ale... Jako já bych to asi udělal pro jistotu. No. Aspoň bavákovku vyfoukat. Tak to můžeš sundat rovnou celý, že jo? To musíš sundat celý. Ale ono bych si drží krásně. Protože tam bude nějaká nečistota určitě. No, nějaká asi jo, a zavírá plovák, úplně spolehlivý stroj to je prostě. To bych namazal, stejně nepotřebuješ. To je nakoplý ta řemenice. Jaká řemenice? Tak řetězovice. Co budeš zkusit, Verčo? Co mala? No, to je úplně super mašina. A moc to nebrzdí, jo, bacha. Jo, to je takový nebrzdí. Tady tady je přední brzdí. Dostaneš instrukční, pustíš si tady tak rezervu, otoč si to a... No mají to dacneš tady z kopce. Tady je přední brzda, ta zadní brzda moc nebrzdí, prostě brzdí. Ale brzdí zadní, no. Ale bacha s tou přední, jo, aby se ti to někde neustřelilo. No, na štěrku se zpřední nebrzdí. Na kole jezdí tu míš, ne? No? Brzdí. Slyšíš to? Jo, jo, jede to ještě. Ty brzdy by byly dobrý ještě nějak třeba opravit, tam se to třeba rozjezdí. Já si myslím, že rozbrzděj. No moc nejede, ale jede. Dobrý, jo? Bacha, jo, pohoda. To je mrtě rychle to jede. Mrtě rychle. Já jsem právě říkal, tam někde nechcíplo. Ne. Jsem ti mohl dát helmu aspoň. No, v pohodě, jako nic na to. No. Tak máš nabitýho drona? Mám. Tak jdem zkoušet. Můžem, no. Tak já se budu jezdit tam, kde předtím. Ale mám vybitej telefon. Ne, tak bys si to nedal nabít. Tyba, jeden záběr byl fakt pěkný, ale řídit to jako za tebou je fakt těžký, tyba, to se musel hodně učit. No, hlavně když mi řekneš, jeď pomalu, já jedu co nejmíň to jde. Ne, já jsem pak ti říkal, že jdeš rychlejc. Pak jsem pak jel rychlejc. Protože pak to bylo takový cukaný, jo? No, to cukala babeta, ona si tam asi snažila řadit dvojku, nebo nevím, co vymýšlela.